Dobré ráno, já se vám hlásím s další biologickou hodinou pro 6. třídy. Máme probraný hmyz s proměnou nedokonalou a teď nás do konce roku čeká doprobrat hmyz s proměnou dokonalou. Vypočítala jsem si od paní učitelky Ambrožové tady tento seznam nebo jakýsi výstřih z YouTube, který jsem vám sem nakopírovala, takže my máme probraný hmyz s proměnou nedokonalou. To, tam patřily vášky, stejnokřídlí, vši, ploštice a rovnokřídlí a měli tři vývojová stádia, to znamená vajíčko, larvu a dospělce. A teď nás čeká probrat hmyz s proměnou dokonalou a my se dneska podíváme na první dvě, a to jsou blechy a síťokřídlí. Nejvíce práce nám dají asi brouci a motýly a dvoukřídle a bránokřídle potom ke konci školního roku. Zopakujme si, že hmyz s proměnou dokonalou má čtyři vývojová stádia, a to sice vajíčko, larvu, kuklu, která u té nedokonalé není, a pak je to dospělec. První skupina jsou tedy blechy. Jsou to organismy, které jsou poměrně maličké, mají 1 až 7 mm, mají tři páry končetin, přičemž ten třetí pár končetin je silně vyvinutý, a to z toho důvodu, že jim umožňuje skákání. Mají těličko, které je žlutohnědě zbarvené a je ploché, tím pádem jim lépe umožňuje pronikat srstí nebo chlupama. Jsou to živočichové, které přenáší a přenášely choroby. Jsou to parazité, to znamená, že parazitují na nějakém organismu a mohou to být buď to lidé nebo nějací drobní savci. Například blecha morová v dřívějších dobách přenášela mor a pozůstatky této nemoci, která se vyskytovala zejména ve středověku, jsou různé morové sloupy, ať už v Plzni nebo třeba v Olomouci. Můžete se podívat do učebnice na stranu 80. Pojďme se podívat na to, jak vypadá blecha obecná a blecha morová. Co se týče té blechy obecné i blechy morové, vidíte, že mají sploštělé těličko, že mají tři páry končetin, přičemž ten třetí pár je opravdu výrazně rozvinutý, tak aby ty blešky mohly skákat. Máme čtyři vývojová stádia, to znamená dospělec, který naklade vajíčka, z něho potom se vytvoří larva, potom je to vlastně kukla a z ní potom dospělec. Na obrázku vpravo máte, jak vypadá bleší pokousání. Pozor na vaše mazlíčky domácí, kteří také mohou být přenašiči blech. Je nutné používat různé odčervovací, odvšivovací obojky, po případě různé pipety, což jsou takové lahvičky, které se kapají za krk a promnou se do kůže toho daného mazlička. I přesto všechno třeba, že když jsem měla pejska a opravdu jsme na tady toto dbali, aby ty blechy neměl, tak babička měla kočky, které se k ní zatoulaly, a většinou, když jsme jeli k babičce na návštěvu, tak to končilo tím, že ten pejsek si nějakou tu blešku odnesl, takže jsme ho potom museli jak kdyby vyčesávat, používat speciální šampon, po případě teda mu nakapat tu pipetu za krk. Druhá skupina hmyzu s proměnou dokonalou jsou síťokřídlí. Jsou to organismy, které můžete potkat poblíž vašeho obydlí. Je to malý hmyz, který poznáte podle křídel. Tato křídla mají na sobě velmi hustou síť žilnatiny. Jsou také typické tím, že mají do zlatava zabarvené očka. Na dalším obrázku vidíte, jak to složené oko vypadá. Jsou užiteční, protože se živí hmyzem. A mezi typické zástupce patří zlatoočky a mravkolvy. Tady máte právě ukázané to složené oko. My víme, že složené oko se skládá z jednotlivých drobných oček a výsledný obraz je potom vlastně vjem všech tady těchto oček dohromady. Tady na obrázku můžete vidět tu hustou síť žilnatiny.
Zlatoučky to jsou hmyz, který špatně létá. Jsou nápadné, mají zlatavě zbarvené oči. Jsou to nepřátelé mšic, protože mšice jsou jejich potravou. A jsou to organismy, které přezimují v blízkosti lidských obydlí. Pak jsou to mravkolvy, které se vyskytují v teplejších oblastech. Je to špatný letec, spíše poposedává na stéblech trav. Má larvu, která je taková mrška, protože ona je dravá. Tato larva je schopná vyhrabávat v zemi nebo v písku takové kuželovité jamky. A ona na konci té jamky vlastně číhá na kořist. To znamená, že když tam třeba naleze mravenec, tak ona ho potom stáhne dolů, vysaje si ho a je napapaná. Pokud by se stalo, že ta kořist třeba prchá, tak potom dochází k tomu, že ta larva je po něm schopná házet zrnka písku tak, aby ten mravenec do té jamky spadl a stal se tou potravou. Tady máte otázky k učivu, to znamená, jaká je zhruba velikost blech. Zkuste si vyjmenovat 3 různé zástupce blech. Čím jsou typické zlatoočky, můžete si je zaměřit na vzhled, na chování, na potravu, na co chcete. Jaká je larva mravkoleva, zase opět, ať už se jedná o potravu, nebo to, jakou hrou tu potravu získává a čím je ten mravkolev zajímavý. Tady máte zápisy, takže první budou blechy a potom budou síťokřídlí. A já se s vámi loučím, děkuji za pozornost.